kurwa, że ona zastałyśmy kurwa, bo jest to kurwa. Dobře, Pavlík, vybojovali jsme historický první roh. Ne, druhej. Druhej, pardon. No. A už to nejde. A třetí nás si usmátlo. Bacha, máš velkýho třetny. Vokouda. Drž si ho. Bacha, máš šahouna. Hoši, vpravo, pojďte. Ale on si k němu Pavle blíž, ale fakt to nesilnej. On je mladší. Dobře. Teď je to vymyslel tak, udělej si ho. Ty bol, fakt. Červená hra. Pěkně chce ty. Dobře, tak to. Pojďte mu!
až na opěrku. Pravo, pravo, Pavle, teď. Do ruky. Sám si, sám, sám. Záda, záda ti jdou. Pojď, ale tady ještě dolů. Pojď to otočit. Musím mě rád, bylo klapy. Tak slyšel, to musíte hrát. Míšo, bacha, má tě rozhodě. Míšo, točit se. Pojď tam do toho. Co děláš, Míško, mi tohle to. Dobrý ho nechceme. Hezky. To byl vlak, to? Pojď na rugby, víš? Točíme pocity naše. Jejich, no dovol. Už si bacha tu 18, říkal, že jste kokoti. Teď dneska se směje.